fešák, to je hodný pes. Ano. No jasně. No jasně. To je fešák, ano, to je fešák. To je fešák, tvoje to je, ano. Ale dneska povídal z toho. Hodný si. Fešák. Jasně. Jasně. Hodný fešák, ano, tvoje to, tvoje. Jasně, hodný si. Fešák. Hodný si. Pusť. Nedávaj mu pusť. Ne? Hodný, fešák. No vidíš. A do koca, odchod. Hodný, fešák, hodný.